večer, dámy a pánové, vážení hosté, milí přátelé, vítám vás všechny na dnešní vernisáži výstavy rezidenčního pobytu umělců AIC rok 2017-2018. Svá díla zde představují jednotliví umělci, kteří ve stejném roce pracovali v ateliéru České Bříze. Kristýna Láníková, Petr Vysáček, Markéta Ginterová, Martina Kocmanová, David Krňanský, Luděk Míšek a Téa Záchová. Já bych chtěla poděkovat tedy hostující organizaci, kterou je Muzeum Chocka a Galerie Bratří Špilarů, že umožnili tuto výstavu uspořádat. Sam a já zastupujeme zároveň Galerie Sam 83, jež je Sam zároveň ředitelka. A skutečným kurátorem výstavy je Sam. Tahle výstava reprezentuje mnoho jazyků a podob současného umění. Jsou na ní zastoupeni autoři širokého generačního spektra, s tím, že asi nejmladší z autorů je David Krňanský, jestli se nepletu, a nejstarší Petr Lisáček, autor díla Milion, který vlastně provádí tu výstavu na jejím vizuálním stylu. Já bych ještě chtěla na začátek vysvětlit tu zkratku AIC. To znamená umělec na chatě, anglicky je to Artist in Cottage a je to Samova taková parafráze té zkratky AIR, Artist in Residence, kterou používá mnoho českých institucí, přejali to ze světa, ale v žádném případě jako nenaplňují tu kvalitu těch pobytů, jak by měla být. Ty rezidenční pobyty dneska poskytují pro umělce možnost to dílo vůbec vytvořit, protože málo který umělec má možnost své dílo vykonávat jako na plný úvazek nebo čistě se věnovat tomu uměleckému dílu. A tudíž jako ty rezidenční pobyty jsou pro něj příležitostí, aby to dílo mohl vytvořit a ta věc vůbec mohla vzniknout. Autoři, kteří jsou tu zastoupeni, tak s nimi jako galerie vedeme dlouhodobou spolupráci. Kristýna Láníková se pohybuje na hranici poezie a vizuální tvorby a je autorkou toho velkého závěsu, nebo dílo se jmenuje Večerní kresby při odličování v té vedlejší místnosti. A je autorkou zároveň tří básnických sbírek Opatření na noc, Krátké dějiny zraňování a Pomlčka v těle. Petr Lisáček, nejstarší z autorů, tak on byl členem skupiny František Lozinský OPS. Jejímž členem byl i Jiří Surůvka, který zde vystavoval v rámci jiných pobytů, a František Kovolovský. Markéta Kinterová je autorkou tohoto díla a zároveň teď je ředitelkou fotograf festivalu, který právě probíhá, tak to doporučujeme, abyste se ho zúčastnili nebo to stihli zaznamenat. Doporučuji si teda přečíst to dílo a je to z její strany je to docela velká výzva směrem k publiku. Potom Martina Kocmanová je autorkou těchto děl a je to teda taky vlastně jedna z nejmladších autorů. Je to posluchačka umělecko-průmyslové školy v Praze a snaží se využít možnosti zahraničních stáží, takže neustále je někde pryč. Teď momentálně je v Kanadě a ta díla nám poslala z Vancouveru. Ona se v té práci snaží jako navrátit zpátky k nějakým materiálům a tak se snaží jako ta díla vyrábět především jako s nějakým haptickým vjemem. Luďka Míška možná znáte tady už z některých předchozích výstav. Je pedagog na Západočeské univerzitě v Plzni na fakultě designu a umění Ladislava Sutnara a vlastně je autorem trojrozměrných děl, že v regionu Plzeň Sever, ale to jeho dílo je absolutně jako nadregionální. A Téa Záchová je kurátorka a zároveň umělkyně a ty její práce jsou jako velice citlivé a tohle vzniklo při tom, když připravovala výstavu v České Bříze. Jsou to redukce jejich textů z cestování. No, možná to, co ještě na těch rezidenčních pobytech nejdůležitější, je to společné setkávání. Myslím to, že spolu můžeme diskutovat, můžeme si vytýkat ty chyby, můžeme prostě spolu být, protože každý z nás potřebuje asi sdělovat ty věci a možná je taky dobrý, že k tomu přistoupíme my jako galerie, nebo když k tomu přistupuji já jako kurátor, že stříhám ty věci, protože ten autor toho často není schopný zasadit to do nových a jiných kontextů, takže si myslím, že asi ta práce kurátora, kterou já tady dělám, konkrétně u té záchovy, těch textů bylo obrovské množství a vlastně, když jsme je redukovali v Český Bříze, tak toho z toho vzniklo několik takovýchhle útržků. A ona ty texty, který vlastně napsala, tak napsala na jiném rezidenčním pobytu a to bylo někde v Trondheimu, kde se jí stejskalo po domově a zároveň se jí teda hrozně moc líbila ta nová krajina. A pak vlastně teprve u nás se to na jiném rezidenčním pobytu se dělí
sídlo dokončovalo, takže tohle je takový jako multirezidenční kus.